dvě výrazné osobnosti českého veřejného, pro někoho akademického života, vstoupili v tomto roce do sféry politické, do aktivní politiky. Tady je ten moment, kdy to oznámili. Předstupuji před vás, abych oznámil svou kandidaturu na funkci prezidenta České republiky. Mezi mnou a vámi nestojí žádná politická strana nebo hnutí. Má kandidatura ovšem nebude jen radikálně přímá, bude i radikálně transparentní. Chci vás přivítat u tiskové konference, kterou jsme svolali u příležitosti založení nové politické strany Realistů. Moje jméno je Petr Robejšek a jsem mentorem této politické strany. Politika je boj neschopného se všeho schopným. Nabylo v naší malé zemi vpravdě světových rozměrů. To musí přestat. Michal Horáček a Petr Dobejšek jsou hosty Událostí komentářů. Pánové, hezký večer. Hezký večer. Dobrý večer. Nejprve prosím stručně, popište mi prosím tu minutu, kdy jste se definitivně, ale definitivně rozhodli, že na ten druhý břeh přejdete. To jistě nebyla minuta ani u mě, ani u pana Horáčka. To byl spíše dlouhodobý proces, protože jak mám dojem, tak jsme oba dva lidé, kteří věci promýšlejí. Takže to byl spíše okamžik datovatelný někdy před 3-4 měsíci, ale vůbec vám to neřeknu přesně. To rozhodnutí zrálo. To tež opravdu potvrzuji. Rozhodnutí zrálo dlouho, ale tu minutu můžu říct. Bylo to v 10 hodin 10 minut, kdy jsem to ohlásil. Pak už jsem to ohlásil jako nezvratné rozhodnutí. A v 10 hodin 9 minut jste ještě si nebyl jistý? No tak, hele, život je nevyzpytatelné. A v té chvíli už to bylo nezvratné a je to. Proč ne v rámci etablovaných stran? Není to trochu vlastně retro, někam z počátku 90. let, zakládat na zelené louce strany nebo kandidovat jako nezávislý? Tak určitě ne, protože ty etablované strany jsou spíše na konci a pokoušet si je nějakým způsobem revitalizovat je efektivně nesmyslné. To znamená daleko lepší zkusit něco úplně nového. Tím spíše, že naše strana má zcela novou metodologii, která se vlastně nedá srovnávat s tím, co nabízejí hypoteticky vlastně jenom ostatní strany. Nezávislost? Já politickou stranu nezakládám, využívám toho, že u nás je zavedena přímá volba prezidenta republiky. Nejsem první kandidát, který by takhle nezávisle kandidoval, už v tom prvním kole byli takový. Není to kliše, nezávislost? V jakém smyslu? Že každý druhý člověk si říká, že je nezávislý. Tak já mohu podpořit argumentačně tu nezávislost tím, že nejsem a nikdy jsem nebyl členem žádné politické strany. Nehledám a to, abych byl nikým nominován, nikým podporován, žádnou finanční skupinou a vůbec nikým. Já jsem úplně transparentní, přicházím, říkám, já se to zaplatím sám, přestupuji před vás se svým programem, rád vás s ním seznámím. Tohle řekl včera v našem vysílání novinář Petr Nováček ohledně jednoho velkého trendu, ten nadcházející vrcholné politické sezony. Existují mezi Babišovými v úvozovkách třídními bratry, tím myslím jinými českými miliardáři, lidé, kteří mají obavy z toho, aby se po příštích volbách nestal Andrej Babiš tím, kdo bude monopolně určovat politiku v této zemi. A tak vysílají emisary k politickým stranám, zhruba s touto nabídkou. My od vás nic nechceme, říkají ti emisaři těm stranám. My vám pomůžeme před volbami. Chtěli bychom pak jedno jediné. Nastane-li situace, že Andrej Babiš volby vyhraje a bude potřebovat k parlamentní většině další stranu do koalice, tak vy tu nabídku odmítnete. Pane Robejšku, vás podpořil Marek Dospiva ze skupiny Penta, a to tedy verbálně i finančně. Žádné pochyby o tom, že miliardáři nebo zda miliardáři podporují politické strany jenom z altruismu nebo z občanské angažovanosti? Tak nás podpořila fyzická osoba Marek Dospiva, nikoli skupina Penta. To je docela důležité, ačkoliv to novináři, přestože to neustále opakujeme, rádi zapomínají, vy ne, ale často to dělají ostatní. Víte, politika se nedá dělat bez peněz a z toho plyne, že máme samozřejmě potřebu získat sponzory. A ten sponzor, o kterém se tady hovoří, je jeden, se kterými vyjednáváme. A
Pokud vím, tak právě včera jsme otevřeli transparentní účet u Raiffeisen banky a na ten účet budou, doufejme, časté sponzorské dary přicházet. Každý se na ně může podívat. Vy jste, pane Horáčku, řekl, že tedy nejste navázán na žádnou skupinu, ale vy sám jste velice bohatý člověk. Není to vlastně, nevím, hledám správné slovo, smutné nebo takové vystřízlivující, že vlastně to vypadá, že do politiky můžou jít lidé, kteří buď mají podporu někoho bohatého, nebo kteří jsou bohatí. Mohl byste být stejným Horáčkem, kdybyste neměli ty své peníze? Těžko soudit, nicméně považuji za legitimní, že někdo, kdo ohlásí svoji kandidaturu, respektive úmysl kandidovat, že se třeba obrátí na širokou veřejnost s tím, že zřídí transparentní účet a že mu tam ty lidi peníze posílají a že po malých částkách se žene hodně a to považuji za legitimní a pěkný. Jeden velmi bohatý člověk ostatně před několika týdny zažil vrchol svého života a vlastně spolu s ním ten vrchol budou zažívat i desítky milionů Američanů. Donald Trump. It's my high honor and distinct privilege to introduce to you the president-elect of the United States of America, Donald Trump. I've just received a call from Secretary Clinton. She congratulated us, it's about us, on our victory. Now it's time for America to bind the wounds of division. We have to get together. To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people. Desítky let se objevují různí kandidáti, kteří o sobě říkají, že nejsou ani napravo, ani nalevo. A v smyslu platí ten Reaganův výrok, že kdo o sobě říká, že není ani napravo, ani nalevo, tak je nalevo. Nicméně teď to vypadá, že skutečně vítězí lidé, kteří jsou nezařaditelní do té klasické pravolevé kolonky. Je to obecnější trend? To je moje dlouhodobé téma upozorňovat právě na tuhle tu skutečnost, že to pravolevé už dávno nefunguje. Ty klasické ideologie dohospodařily to určitou formou, nemáme čas na to moc rozebírat. Faktem je, že ti, kteří teďko vítězí, nebo ti, kteří se pohybují směrem nahoru, jsou ti, kteří reagují na to, co se děje ve společnosti, na rozdíl od těch etablovaných stran, které prohrávají právě proto, že nereagovali dlouhá léta na to, co se děje ve společnosti. A v tomto ohledu Donald Trump je tedy vlastně Se vynalezl sám, respektive jeho společnost, americká společnost ho vynalezla. Váš názor na Donalda Trumpa? Můj názor je, že tyto volby byly podivuhodné v tom smyslu, že po celá desetiletí byla tradice jasného rozlišení mezi republikány a demokraty. Jejich programy byly víceméně zřetelné. U pana Donalda Trumpa to říci nedokážu. Opravdu nevím, s čím přichází. Myslím, že je velice nevyzpytatelný. A jenom řekl některé věci, které mě zaskočily. Například, když zpochybňoval závazek Spojených států přijít případně na pomoc v konfliktu v rámci NATO. Tak to mě zarazilo, ale zase si říkám, předvolební retorika, možná, že ta skutečnost bude jinou. Nejste vlastně, když tu retoriku vaši použiji, obrátím proti vám, nejste vy také nevyzpytatelný? Vy jste kde na pravolevé ose, pane Horáčku? Já bych souhlasil s panem doktorem Robejškem v tom, že ta pravolevá osa přestává fungovat. Já se tak vůbec neřadím. Můj program je jiný. Můj program využívá té zvláštní symbolické moci českého prezidenta. Moc amerického prezidenta je skutečná. Tady je spíše symbolická a myslím si, že je nevyužívána, že nás naši poslední prezidenti neinspirují k tomu, abychom byli sebevědomými.
Že nejste pravicový, nebo nechtěl byste být pravicový ani levicový prezident, ale sebevědomý prezident? Ne, chtěl bych inspirovat české sebevědomí, protože jen tak, budeme-li sebevědomí, budeme silní a nebudeme dále na té chudinské periferii Evropské unie, kam jsme se bohužel dostali a díky svému své nesebedůvěře tam se trváváme a nevidím zatím žádný impuls, proč, jak bychom se z toho vymanili. Vy jste ale přeze všechnu kritiku vůči pravolevému dělení definoval tu vznikající stranu jako konzervativní. Co tedy znamená konzervatismus teď, v sezóně 2016? Konzervativnost je nadřazená kategorie. Já jsem, navíc jsem ještě připomenul, že používám to pravolevé jako, řekněme, kód, protože mu rozumí většina společnosti, ale sám, když to rozebírám analyticky, tak to nepovažuji za správné. A konzervativnost je navíc něco, co je nadřazené. Ten správný konzervativec ví, že aby zachoval to, co je mu důležité, musí měnit věci. Tím pádem se vlastně stává někým, kdo by se dal také popsat jako pokrokový nebo revoluční. Takže v tomto ohledu konzervativnost je pro mě dobrý popis, ale zároveň to neznamená, že jsme pravo nebo levý. Pojďme na zahraniční téma. Ostatně ono to trochu souvisí s tou osobností, o které jsme mluvili před chvílí, tedy s osobností Donalda Trumpa, respektive s osobností jeho předchůdce, končícího prezidenta Obamy, který nastupoval do funkce s vizí resetu vztahů s Ruskem a odchází z funkce v situaci poměrně jasné konfrontace mezi Washingtonem a Kremlem. Vyhoštění ruských diplomatů z USA, moskevské čekání na odvetu a spíše čekání na to, co udělá nový prezident. Dostali 72 hodin. S koncem prvního dne nového roku se za nimi brána ruské ambasády ve Washingtonu aspoň prozatím uzavře a 35 diplomatů zamíří zpátky do Moskvy. Začalo to v temných zákoutích internetu. Odsud měli útočit hackři s cílem ovlivnit volby do Bílého domu. Prezident Barack Obama ukázal přímo na Kreml a slíbil, že tvrdě odpoví. Kromě vypovězení diplomatů uzavřel dva komplexy ruské vlády v New Yorku a Marylandu. Předpokládalo se, toho, aby děti v period zimních kanikul na nich oddychali tam. Вот, значит, и эти дачи объявлены шпионскими гнёздами. Nové sankce Obama uvalil na ruskou civilní tajnou službu nebo vojenskou rozvědku. Vyčnívají tito dva muži. FBI po nich vyhlásila pátrání kvůli kybernetickým podvodům a útokům, třeba na e-mailové účty demokratů a šéfa kampaně Hillary Clintonové. We should see this as a powerful marker, but a first step in what's going to be a larger campaign to get Russia back under control. Rusko obvinění odmítá a okamžitě se pustilo do protiútoku na webu ambasády v Londýně i přímo v Moskvě. Ministr zahraničí vyzval k vyhoštění 35 zaměstnanců americké ambasády. To ale prezident Vladimír Putin neudělal. Vyhrazujeme si právo na odvetná opatření, nesnížíme se ale na úroveň této kuchyňské a nezodpovědné diplomacie. Rodiny diplomatů pozval na oslavu do Kremlu a do Bílého domu poslal novoroční přání. Stejně tak Donaldu Trumpovi. Obamu vystřídá už za 3 týdny a Moskva doufá, že by mohl příkaz svého předchůdce zrušit. Trump, který se svým obdivem k Putinovi netají, zatím vyčkává. Kvůli hackerům se sejde se zpravodajskou službou. Katarína Sedláčková, Česká televize. Prosím, pane Robečku, o stručnou reakci na tu nejnovější rusko-americkou zápletku a obecně na to, jakou pozici má Západ zastávat vůči Rusku. No, tak tady se ukázalo, co to znamená umět analyzovat a umět politické řemeslo, protože Američané by měli vědět, a já se divím, že nevěděli, že Rusko je slabé a tudíž nemá zájem na eskalaci. To znamená, v tu chvíli, když se americká strana pokusí eskalovat, to znamená vyvolat tu spirálu, tak je velmi pravděpodobné, že ruská strana odpoví tak, jak odpověděla. A teďko vypadá ruská strana státnicky a americká strana zmatečně. A to je pro mě trošičku příznačné i pro celé vládnutí odcházejícího prezidenta, který přišel do úřadu s Nobelovou cenou míru, kterou si ještě ani nezasloužil, s obrovským kreditem na důvěryhodnost a schopnost a všemocnost a teďko vychází ne jako yes we can, nebo jako yes we can't. No, naše bezpečnostní informační služba, přinejmenším z toho, co lze zjistit z veřejných zdrojů, nás ujišťuje o tom, že ruský úmysl učinit součástí té hybridní války také činnost na internetu je nepochybná. To je
To je první věc. Pokud, jak dalece to zasáhlo do amerických voleb, soudit nemohu. Nicméně naše vlastní služba o činnosti těch ruských hackerů vůči České republice nás informuje. Druhá část vaší otázky byla, jak se máme k Rusku stavět. Já souhlasím s tím, že ten stát je velice silný vojensky, ale velmi slabý ve všech ostatních ohledech. Je to takový obludně velký emirát ropný, který nám nemá mnoho co nabídnout, čím nás inspirovat a čím nás obohatit. V žádném slova smyslu, ani z hlediska lidských práv nebo životní úrovně. A ostatně ruský hrubý domácí produkt je na úrovni Kalifornie, když odpočteme zbrojní průmysl a suroviny, tak na úrovni Belgie. Tak takhle to asi vypadá s tou silou Ruska. Tyhle ty výpočty moc nevypovídají, protože je třeba, když teda hovoříme o síle aktéra, tak je třeba hovořit o celkovém kontextu. Zná historický vývoj, ale zároveň i geopolitická situace, možnosti, odhodlání, schopnost zaútočit nebo právě neschopnost zaútočit. To všecko potom trošku tu situaci a i tu analýzu pana Horáčka komplikuje a řekl bych, že devalvuje. Rusko má samozřejmě velký zájem na rovnováze. Spojené státy mají zrovna tak velký zájem na rovnováze a teď jde o to, jak se tahle ta slova... Pardon, opravdu mají Spojené státy a opravdu má mít Západ zájem na rovnováze? Nebylo vlastně krásné to období Pax Americana, posledních 15 let, kdy to vypadalo na jednopolární svět, ve kterém Západ, tedy my, jsme mohli daleko více být strůjci dění na opačné straně země koule. Pak jsme byli strůjci arabského jara. Víte, to Pax Americana je velký problém v tom, že Západ nemá opravdu odhodlání k tomu vykonávat moc. Kdyby měl to odhodlání vykonávat moc, které by odpovídalo jeho skutečné moci, tak je Pax Americana fajn, ale to nedokáže. Ta vize spojenectví s Ruskem proti radikálnímu islámu. Proti radikálnímu islámu? No tak musíme vědět, že Rusko je geograficky pojímané Evropě, dám-li stranou Turecko, zemí, kde je daleko nejvíc muslimů. Miliony muslimů a tisíce mešit. Zřejmě mluvíte spíše o boji proti terorismu. Tam by se patrně sdílené informace při nejmenším mohly vyplatit. A není to ten hlavní argument, proč zkousnout v úzovkách autoritářské Rusko? Ne, protože tady pan doktor Bešek sám řekl, že to je veliký aktér, mocný svým odhodláním, já říkám mocný i svou vojenskou silou. Já bych byl vůči Rusku velmi opatrný, mám Rusko rád, ale pokud jenom zůstane v Rusku, jinak moc ne. Ještě prosím o migrace. To téma je za Zenitem, pane Robejšku, s tím, jak přece jenom ty nejdivočejší balkánské záběry toho lidského hada už jsou za námi? Je za Zenitem tak dlouho, ze dvou důvodů, tak dlouho, jak dlouho bude chtít prezident Erdoğan, aby bylo za Zenitem, a za druhé, kolik a v jaké hustotě a jak drastických atentátů se odehraje v západní Evropě. Pak je za Zenitem, když ani jedno, ani druhé nebude fungovat, pak je za Zenitem. Obávám se, že tady to téma bude s námi i s dalšími generacemi, bude zesilovat a slábnout. Nedokážu to samozřejmě odhadnout. Ano, v téhle chvíli pan prezident turecký Erdoğan skutečně pomohl. Nicméně jsou tady i další trasy přes Středozemní moře, třeba z Libie a z Afriky. A ten problém je v tom, že my tu mořskou hranici nedovedeme moc pojednat a nedokáže to nikdo na světě, ani Austrálie, protože máte jen dvě možnosti, buď střílet na ty lidi ve člunech, nebo je zkrátka přijmout také podle mezinárodní dohod jejich žádosti o azyl, případně o doplňkovou ochranu. A samozřejmě Turecko dokáže tu svoji mořskou hranici kontrolovat, aby odtamtud neodjížděli, používá k tomu nevybíravé prostředky, to je fakt, ale používá je a dokazatelné to je. Navíc Řecko je procentuálně viděno nejsilnější armádu a zámořnictvo v Evropě, takže možnosti tu jsou, chybí odhodlání, to je to téma, o kterém jsem hovořil. No, jako člověk, jaký odhodlání? Odhodlání k čemu, jako realisticky, jako střílet nebo nestřílet? Odhodlání k tomu bránit svoji hranici, protože jestliže stát, teď chviličku já, když stát není schopen chránit svoji hranici, tak neexistuje. A to je velký problém. Jak jednotlivých států, tak hlavně Evropy. A Evropa, jestliže chce být něčím, jako soustátí,
vrátí, tak musí tohle jako první garantovat. Když to nedokáže, tak neexistuje. A ano, já s ním souhlasím, já se jenom ptám, jak na moři přijíždí ten člun s těmi lidmi. Střílí ten nebo nestřílí ten, nebo co na, takhle mi nezaženete. Ne, tak tam. Jednoduché to není, pane Vráčku, a přesto jsem to není tak jednoduché. Nemusíte začít bombardovat už ty základny pašeráků lidí. A k tomu musíte mít odhodlání. Pak si ušetříte tohleto. To je věc taktiky a vojenské úvahy. To všechno jde, jenom člověk musí chtít. Západ nechce. Tak a míříme do domácích vod, protože je tady velká věc jménem Lex Babiš, ostatně i velká polemika okolo osobnosti ministra financí. Tady je krátké připomenutí, o co jde. Zákon o střetu zájmu. Sněmovna normu, která mimo jiné omezuje podnikání členů vlády, schválila na konci listopadu. Podle ní se ministři nemohou ucházet o nenárokové dotace, veřejné zakázky a investiční pobídky a navíc nemohou provozovat některá média. Ostře proti byl šéf rezortu financí Andrej Babiš, jehož podnikání se zákon bezprostředně týká. Normu před Vánoci vetoval prezident Miloš Zeman a tak by se k ní měla dolní parlamentní komora vrátit 10. ledna. Babiš prohlásil, že pokud poslanci veto prezidenta přehlasují, zbaví se svého holdingu Agrofert. Shodli jsme se, že bez peněz to pro někoho bohužel v politice nejde. Má smysl potom omezovat nějak podnikání podnikatelské aktivity ministrů? Není to triviální otázka. My tady máme zákon o střetu zájmu a pan Babiš de jure jako neporušuje, protože v lednu 2014 se vzdal členství v správních orgánech svých mnoha společností. Teď ale je nová situace. Klade nové podmínky, zejména teda to třeba, když máte víc než 25% účasti té společnosti, tak se nesmíte ucházet o ty státní zakázky a podobně, jak jste tady říkal. Já obecně souhlasím s tím, že zákon o střetu zájmu i takto ostřejší je správný a nevetoval bych ho. A to proto, a teď že naše ústava... Já čekám teď to ale. Vy jste řekl, bude tam nějaké ale? Nebude. Vy jste chtěl ano, ne. A já říkám, myslím, že má být takový zákon, protože naše ústava je postavená tak, že dává přednost poměrnému zastoupení. To znamená, že už od začátku dával si pozor na to, aby se nikdy moc příliš nekumulovala. Přesto vám řeknu ale, jedno ale vám musím říct, ten zákon je hystericky udělaný, najednou, narychlo, z přílepky, jsou tam nějaký periodika, které se týkají nějakých starostů, a je to celý nepřehledný a je to hlavně strašně rychle, je to nefér. Ano, ale? To ale je velikánské, to ale se týká etablovaných stran a sice toho, že tím, že nejsou schopné obstát vůči ano v politickými prostředky, tak útočí na jejich vůdce. To je debakl, to je prostě důkaz toho, že ve svých politických obsazích nejsou schopni nabídnout skutečnou alternativu, tak dělají tohleto a preference ano, stoupají i nadále. Čili vám vadí forma a obsah také toho zákonu? Ne, ten zákon musí být samozřejmá věc, jo, potom jestli se dá udělat dobře nebo špatně je jiná věc, ale to, co je skutečně podstatné, je, že etablované strany ukazují, že vlastně nejsou schopné skutečně politicky operovat. Zákon se také týká vlastnictví médií. Ostatně tady je výrok spolumajitele Penty Marka Dospivy a teď zdůrazňuji, to neříkám ani tak, protože tady s námi sedí pan Robejšek, ale ten výrok je zajímavý tím, že poměrně jasně přiznává propojení politické a mediální moci. Ten výrok zní takto. A zdůvodňuje tam nákup médií Pentou. Mezi retailovými firmami a médií můžeme využít synergii, ať už v reklamě nebo v určité osvětě. Třetí důvod, vy novináři nazýváte atomovým kufříkem, štítem. Nebudu chodit kolem horké kaše. To, že média vlastníme, nám dává jistotu, že pro kohokoliv bude horší nás iracionálně napadat. To iracionálně bych podtrhl. Konec citátu. Pane Horáčku, to je docela takové opět vystřízlivění možná s iluzí o tom, že média jsou těmi ušlechtilými hlídacími psy. Oni jsou hlídacími psy vlastně pro někoho. Já bych to říkal asi takhle. Říkat média jako celkově je pro mě jako příliš vágní, kluský pojem. Myslím si, že my máme slušnou svobodu tisku, že média jsou vlastněná různými lidmi. Ano, je to třeba pan Dospěva nebo Penta vlastní jedny noviny a pan Babiš jiné a tak dále. Myslím si, že tady nehrozí, že bychom se stali obětí té často citované
politické korektnosti, v tom, že by ta média všechno říkali vždycky totéž. To ne, jsou to různé zájmy. Tím, jak se bude blížit volba prezidenta, koupíte nějaká média? Přikoupíte nějaká média? Jistě ne. Tak ptá, zeptat se musí. To se mě pobavilo. I tak jsem rád za to pobavení a za odpověď. Vystřízlivění z role médií. Jsou tedy média jenom nájemními štěkacími psy? Já si myslím, že všichni, kteří o tom hovoří, tak přeceňují roli médií. Já si ještě pamatuju, díky mému dlouhému věku si pamatuju na doby, kdy tady existovala média mnohem uniformnější než dneska. Oni jsou dost uniformní. Myslím, a mnohem před rokem 89 nebo? Já tím myslím komunistickou éru. Jo. A národu to bylo jedno. Prostě ty lidi četli Rudé právo a říkali tomu ještě tak nějak jinak. Jo. A když potom jednoho dne nebylo ráno přikázáno, komunismus ještě trvá, tak začali dělat úplně něco jiného. To znamená, ta propagandistická role a funkce a trvalost propagandy je v mých očích velmi pochybná, tudíž i možnost nějakým způsobem něco ovlivňovat. No, to s tím nemůžu souhlasit, se srovnáním s médií s rokem před rokem 89. My máme velmi slušnou žurnalistiku. Velmi slušnou a velice různorodou. Dozvídám se z ní mnoho, také samozřejmě velice mnoho citují z dobrých článků v zahraničí. Máme tady znamenitý novináře, vynikající. No, tak jo, možná nějaký, některé máme jistě, ale většina je právě ten směrem k politické korektnosti, ale to by bylo téma na další dlouhou debatu. Popovídáme o tom. Tak já přijdu ještě jedno podtéma, toto bohužel tedy ne, ale přidám téma, a to se možná docela objeví jako věc, která bude rezonovat v politických kruzích, debata o revizi pravomocí českého prezidenta. Pojďme si poslechnout opět stručný nástin, o co se hraje. Pravomoci prezidenta. Politici a právníci začali hledat cesty, jak upravit ústavu a s ní i pravomoci hlavy státu. Důvodem jsou opakované spory mezi kabinetem a hradem v otázce zahraniční politiky. Tu sice určuje vláda, Miloš Zeman však několikrát vystoupil s jiným názorem. Vyjasnit se má i jmenování premiéra. Úřednická vláda Jiřího Rusnoka například nedostala důvěru a vládla dál. A objevil se také návrh, podle kterého by například pro jmenování vedení a členů bankovní rady musel mít prezident souhlas Senátu. Měli by se nějak revidovat pravomoci prezidenta? Myslím, že ne. Myslím, že tohle všechno jsou politické tanečky, protože na to nebude ani čas, ani politická vůle a vlastně to vůbec není možné dojednat ve skutečném tady, životě. Myslím, že je tady formální námitka. Obsahová námitka tam je taky? Ano, myslím si, že to je v pořádku, proto, že kdybychom pravomoci prezidenta posílili, přiblížili bychom se k prezidentskému systému, který naše ústava odmítá, a současně, kdyby se oslabili a udělali bychom z něho jenom toho pověstného kladeče věnců, tak by to také smysl nemělo. Já si myslím, ale že ta zásadní síla prezidenta je v té symbolické moci, že může nastolovat témata, která politici parlamentu na to nemají čas a dlouhodobě směřovat někam. Část médií vede privátní válku s prezidentem, to je právě ta část, o které jsem hovořil, přeceňuje jeho možnosti dlouhodobě ovlivňovat českou zahraniční politiku, vůbec cokoliv dlouhodobě ovlivňovat, a používá jakoukoliv záminku, třeba o zpoždění na pohřeb prezidenta Kováče, aby z toho udělala otázku globálního problému. Tak to si myslím, že je právě to nepřiměřené, co česká média vyznačuje. Čiže žádná změna pravomocí? Ne. Naprosto ne. Mimochodem, kandidatura na prezidenta od vás vyloučeno? Já tady sedím se sáskařem, takže řeknu velmi nepravděpodobné. Ale ne nulové. Velmi nepravděpodobné. A vy jste tedy nezvratně, chápu to správně, nezvratně teď na cestě k té prezidentské kandidatuře? Ano, já jsem kandidátem na kandidáta. Musím splnit spoustu těžkých podmínek, jsou těžší než předchozí rundě. Jo, musím získat nejen podpisy, ale také čísla občanských průkazů například. Ale jsem nezvratně rozhodnutý, odpovídám. Myslíš, že šlo o to, kdyby se objevil v tom pelotonu někdo, jestli byste třeba řekl ano, tak já tady se vzdávám svých ambicí. Takovou možnost jsem dal. Já jsem jmenoval už začátkem května 3 lidi, kteří by chtěli vidět jako prezidentku České republiky. Řekl jsem, když budou kandidovat, že je podpořím. Pak jsem ke všem třem šel, řekli nebudou, kandiduji já a je to nezvratné. Petr Dobejšek, Michal Horáček, pánové, děkujeme za účast v dalších komentářích. Vlastně hezký nový rok. Hezký nový rok i vám.